Tak, takže já vás zdravím na dnešním dalším vysílání, který tady máme, nemáme ve skupině, ale máme na Zoomu, opět z důvodu změn Facebooku. Nicméně nepřijdete o nic, protože do této skupiny Moje srdce pro přírodu dám i záznam a vy, co tady dneska nejste s námi naživo, se budete moct podívat kdykoliv zpětně a dát samozřejmě potom i svoje komentáře pod příspěvek, což je něco, co se vždycky rozjíždí, ta komunikace a je to velmi fajn. No a já bych nejdřív představila tuhle naši skupinu, nebo vůbec sebe. Moje jméno je Soňa Hrstková a jsem zakladatelka skupiny Moje srdce pro přírodu, která spojuje lidi, kteří mají rádi přírodu, zároveň se aktivně podílejí na její obnově. A těch projektů, které vlastně máme, je více a i vy se do nich můžete zapojit. A vlastně řekla bych, že společně tvoříme komunitu lidí, kterým dává smysl se starat o naši krásnou zemi a vlastně dělat to už kvůli našim dětem a generacím dalším, protože v té skupině jsou ženy a to jim je vlastní. Takže to je jenom krátké představení téhle skupiny. A teď tady vítám mezi námi Venuši Havlíkovou. Vy, co jste tady naživo, dívám se, tak všichni ji znáte, protože jste součástí našeho projektu. A Venuško, já tě představím a ty možná doplníš. Takže co vím od ní, nebo o ní i od ní, tak vím, že dlouhodobě se věnuje tanci, hudbě, maluje henou, dělá masáže, pracuje s energií, pořádá různé rituály, ale především asi miluje přírodu a je průvodcem vědomým životem. Taky chodí bosa, což je vlastně takový háček, který jsem použila na dnešní vysílání, proč bychom měli začít chodit bosky. To je to téma, ke kterému taky určitě dojdeme. Venuško, na něco jsem zapomněla při tom představení. No, ono to je, já teda nejdříve zdravím všechny dámy, ženy a děkuji Soně, že si mě sem pozvala do této skupiny, protože tohle to je téma, který miluju, mluvit o přírodě a prostě o zemi a o tom vlastně, co dělám, tak s tím souvisí, protože já přírodu miluju už od malička a vlastně všechno, co dělám, to, co si vyjmenovala, je toho víc určitě a jsou teda určité fáze životní, kdy se určitým těm věcem věnuju víc, některým míň, protože to hodně, já život miluju a prostě ty věci tak nějak teďka propojuju do toho celku, protože příroda, přirozenost, tak vnímám, že prostě mě život baví a snažím se vždycky najít to, co prostě v ten daný moment potřebuju nebo chci, nebo co mě baví a ono s tou přírodou to souvisí všechno, protože z toho vlastně i ten můj život a to, co dělám, pramení, takže Určitě to potom rozvineme nějakým ano. způsobem. Já bych teď jenom se chtěla zeptat, Holek, jestli by si tipli a napsali mi do komentáře, jestli si myslíte, že Venuše je Venušky pravé jméno, nebo jestli to je přezdívka. Já to třeba vím, nevím vy ostatní. Napište mi chvilky zpátky do komentáře, co si myslíte. Jednička, že to je pravé jméno, dvojka, že to je přezdívka. Eliška, typu jedničku. Holky, typujete jedničku. Super, možná dobře, Venuš, tak řekni sama, je to tvoje pravé jméno? Jo, tak já se tady s touhle otázkou setkávám často, protože mi lidi nevěří často, že opravdu jakože bych se tak jmenovala. A je to moje pravé jméno od malička, vlastně dokonce maminka se tak jmenovala. Takže se jmenuju. Někomu připadá, že to jméno se k tobě opravdu trefně hodí, že je tak. Tak jako, že je prostě To dobře je. posazený k tobě. A je to Dobrý. pravda, že opravdu jenom k tomu jménu, jenomže každé to jméno opravdu nese nějakou energii a tím právě ta i ta Venuše vlastně se zaměřuje na ty všechny umělecké činnosti, na tu krásu, na to souznění a to všechno vlastně tohleto mám v sobě a mám to ráda. Je to tak, Dobře. je to hezký, když to jméno prostě nese tu energii, kterou člověk žije vlastně.
Přesně tak. Tak, mám na tebe otázku. Před chvilkou jsem vyjmenovala, co všechno děláš. Za mě to je spoustu věcí, které vlastně ty, kterým se věnuješ. Co je pro tebe to hlavní? Nebo třeba s čím jsi začala? Co je pro tebe takový to zásadní? To třeba se line tvým životem už dlouhodobě a jenom se to třeba nabaluje s tím, jo, s těma dalšíma dovednostma. Jak to má? Jak to je u tebe? No, já asi opravdu začnu z toho jména, z toho ženství. To je asi jako to, co vlastně ze mě, co je mi nejpřirozenější a z toho pramení. A veškeré další aktivity. A já čemu se teda nejvíc věnuju jako dlouhodobě, několik let, je právě práce s tělem, vědomý dotek a masáže. A teďka momentálně spíše předávám kurzama, semináře, kurzy, kdy předávám lidem vlastně, jak i se tohle učit a umět to zakomponovat do svého života. Věnuji se partnerským záležitostem. Takže to je takové, jako co, čemu se věnuju jako nejdýl, nejvíc, jako i profesně. A ty ostatní činnosti, jako je tanec, hudba, malování henou a další věci, jsou který do toho propojuju prostě v průběhu toho fáze, protože vlastně třeba masáže se nedají dělat pořád, takže mám období, kdy je dělám intenzivně, pak je období, kdy dělám míň a věnuju se zase víc jiným věcem. Takže teď jsem vlastně i během teďka posledního roku právě třeba ty masáže zase ustoupila trošku míň, předávám to kurzama, teda na to, co to se zaměřuju a to dělám stále, ale začala jsem právě se zaměřovat více na tu přírodu. Takže a vlastně i jsem se začala zamýšlet, co, jo, jakým způsobem já to můžu přispět, protože to je neustálá záležitost, kterou si kladu taky, jak bychom mohli žít líp a jak člověk může sám přispět. Takže jsem ráda, že to je téma, který vlastně i můžu rozvíjet teď i jako v těch aktivitách, které dělám. Takže zeptám se tě ještě, jestli můžu, kdy to u tebe začalo? Když se podíváš do minulosti, byla jsi dítě, byla jsi školou povinná, dospívání, kdy jsi v sobě objevila nějak ten vztah k té přírodě, kdy tě vlastně tohle zasáhlo, protože to není samo sebou, to nevím, jako výchovou to asi nepřijde. Jo. Ono je hezký se nad tím zamýšlet, protože já teď vlastně pozoruju jako sebe v tom a i ty druhý třeba lidi, jak to vlastně mají druhý, proto zajímavý pozorovat a sledovat. A já vlastně jsem, já to mám od malička takhle. Já prostě jsem vyrůstala, vlastně dá se říct, žila jsem ve městě, ale vyrůstali jsme převážně víkendy a veškerý volný čas na vesnici a měla jsem tátu, který miloval přírodu a se o ní se zajímal opravdu intenzivně, takže nás rodiče vedli vlastně opravdu být v té přírodě, často jsme jezdili na výlety, měla jsem rodinu, která žila tremským životem, takže jsem to viděla, bylo mi to přirozený, když se dělal venku oheň, já to milovala, když jsme prostě byli venku a zpívalo se a hrálo se u toho ohně. A takže já jsem to měla od malička, když jsem k tomu byla vedena. A čím víc jsem potom rostla a stávala se dospělou, tak jsem to vnímala jako stále. Samozřejmě potom puberta, tyhle ty záležitosti, to trošku možná jde stranou, člověk má jiný starosti, to asi jo, to se člověk hledá. Ale v momentě, kdy jsem měla 18 let, tak jsem měla chuť vyrazit do světa. Já potom a to je otázka, na kterou jsem se chtěla zeptat. No, no, no. Vím, že jsi v zahraničí. A já ve 20 potom vlastně se dostala, nejdřív jsem byla v Anglii a potom tam teda ta příroda, tam mě to, já Anglii teda jako celkově úplně nechtěla bych tam žít, byla to jako zajímavá zkušenost, ale tam bylo úžasný, co mě zaujalo a co jsem milovala, že tam často prší a v momentě, kdy zaprší, tak ta příroda celá se rozáří a zelená a tam to bylo opravdu jako intenzivní. Takže tam jsem to milovala tohle. A poté jsem se dostala do Izraele, který zase má úplně jiný nádech, jinou esenci a pro mě to byl úplně nový svět, do kterého jsem se dostala. Já se jenom napiju.
na ty. Aha. No a to, tím to vlastně i začalo, potom ta má cesta, jako vlastně si víc uvědomovat, jakým životem chci jít a i to spojení s tou přírodou, protože já jsem se dostala, ten Izrael je vlastně úplně jiná země. Dostala jsem se do místa Mrtvého moře, takže když jsem tam poprvé přijela, tak to bylo úplně jako, ty hory tam jsou, je to taková jako pustina, dá se říci, když se tam vjede vlastně k tomu moři. A já jsem teda žila v úžasném, nádherném, rozkvetilém kibucu. Kibuc to je taková jako vesnička. On byl opravdu jeden z unikátních, který měl nádherný stromy, květiny. A já jsem se prostě zamilovala do toho tam žít, protože tam bylo teplo, takže tam byly různý malinký domečky, kde jsme žili nejdřív se skupinou jako cizinců, kde jsem byla asi rok. No a já tam prostě člověk jde a prostě neustále vlastně žije venku. Jo, a mě to bylo to jako krásný život a já miluji teplo, takže tam jsme neustále byli venku. Já teda potom jsem měla přítel, s kterým jsme cestovali po celém Izraeli a prostě ta země byla nádherná, okouzlila mě. Tam jsem se dostala i k hudbě. Tam jsou úžasní lidi, kteří taky mají rádi přírodu, hudbu, takže bubínky. Tam oni mají jiný trošku temperament než my Ono tady taky v. záleží, teda lidi třeba ve městě jsou jiní a jiní lidi tady z těch mošavů a kibuců, takže já jsem měla opravdu štěstí, že jsem se dostala do těchto míst, kde opravdu lidi žijou v souladu s tou přírodou. Takže jsme často jezdili takhle stranou úplně do hor nebo k tomu moři a bylo to moc hezký. Takže tam jsem vlastně se dostala i tady k tomu, že chci žít život třeba s tou hudbou, co mě zaujalo, tak jsem se potom začala vlastně, to mě nastartovalo, jsem se začala zajímat o hudbu, začala jsem bubnovat, bubínky. A Já ti tak úplně to rozumím, protože já vím, co se mnou udělali pouhý 4 dny ve Vyčádě, No. kde jsem spala venku a kde, věřím, bych tam žila nějakou dobu. Jak ty dlouho žila v Izraeli? Vydali 2 roky, no. 2 roky. Tak Jo. jako 4 noci a 2 roky, to je ohromný rozdíl. A ty 4 noci, dny, ono, jsme tam žili taky venku v podstatě. Vím, co mě dali vnitřně. Takže věřím, že tě to muselo vnitřně změnit a nasměrovat právě tam, kam potom se vydala v tom svém životě. Holky, zeptám se vás, co tady jste. Spali jste někdy venku víc než jednu noc? Napište mi do komentáře, jestli jste, máte zkušenosti se spaním venku v přírodě? Třeba na nějakém kempingu jsou takové výpravy. Tak jenom na táboře. Jo, spíš, myslím, ne v dětství, ale v dospělosti. Jednu noc s dětmi pod širákem. Ano. Jo, Evče, věřím, že Evče je trend. Ano, taky. Ivonka nespala ve stanu. Jo, takže holky doporušuju, ještě pořád máte možnost koupit si hamako, anebo prostě teď třeba jsem viděla jednu holčinu, ta spí v trampolíně celý léto, nebo od Jo, jara jo. do podzimka. Takže jde Teda to. taky jsem zjistila, že dřív, když mi bylo tady 20, tak jsem snesla mnohem víc a teď už, když mi je víc, tak taky už jako mám radši pohodlí a už hledám jako prostě si to jako zpříjemnit. Ale stejně to být venku je úžasný, takže... Já jsem si dělala i průzkum na mém profilu, kde mě psalo spoustu žen a opravdu někteří tam psali, že mě jdou spaní pod širákem a byly tam i takový, že opravdu, že tam psali, že když byli mladší, bylo to lepší, teď už spíš vyhledávají penziony a hotely nebo aspoň nějaký chatky Jo, v jo. postele. Jo, je to určitě tím věkem, kdy jsme Nebo fakt mít takový. nějakou matraci pohodlnou a být venku, to pak je, nebo ten hamak, ta hamaka, když je pohodlná, tak je vlastně jako hezký řešení, no. Dobře, Věnuš, kdy přišla ta chvíle, kdy jsi začala chodit bosky, bez bosy, protože ty chodíš, já mám pocit, že chodíš jako hodně, Já když jsem vlastně je začala zima. chodit bosky, vlastně právě myslím, že hodně v tom Izraeli, tam jsme začali chodit, tam to začalo, protože tam fakt člověk měl jenom šátek na těle a prostě po tom kibucu jsem chodila pořád, takže tam si myslím, že jsem začala. A no, tady samozřejmě, když jsem v Čechách, tak
Když je zima, tak to ne, to mám ráda teplo. To jsem zjistila, že opravdu potřebuji mít nohy v teple a dělají třeba teďka i ty barefootky zimní, což mám, ale zjistila jsem, že třeba když je fakt jsou minus, tak prostě když mám nohy jako studený, tak jako není mi dobře, takže ale vlastně jako od té doby chodím bosky jako pořád, když je to jaro. Až jako i to bylo tak, že jsem měla období, kde jsem chodila bosky, opravdu jako, že mě neustále viděli lidi, že pořád to byly dotazy a není ti zima a jako si v pořádku, nebo jsi jako odpovídala. No, pořád takovýhle dotazy, že a jako mě už je to tak přirozený, že se nad tím nepodivuju, ale já vždycky, hele, prostě není si, mám to ráda a nebo pak takhle, mě se i dokonce já od malička mám plochý nohy. A já si teď uvědomuji, jak vlastně, když jsem byla malá, jak se mnou jako ortopedi třeba dobře dělal nějaké cvičení a takovéhle věci, to bylo super, ale vlastně nikdo mě nevedl k tomu, hle, choď bosa. Jo, že vlastně jako to nebylo. A já si uvědomuji, že mě teprve, když jsem začala chodit bosky, tak mě se ty nohy začaly jako spravovat a zlepšovat. Jo, že i ta klenba vlastně, jak vlastně ta nožka posiluje, že jo, přirozeně na tom povrchu, tak se mi vlastně jako i zpevnila noha víc, tím pádem jsem přestala mít problémy tolik se zády, jo, že opravdu vnímám, jak to chození bosky dělá dobře. Já vnímám u tebe, že ty máš opravdu vztah k matce zemi. To chození bosky, je to něco, co ti ten vztah nějak zpevňuje, upevňuje v tobě? Co tě nějak Určitě, připojuje? Protože vnímám, jak jsem právě začala pak potom pracovat i s lidmi přes ten dotek, masáž, tak hodně vnímám, začala jsem hodně být citlivá na vnímání energií, nejenom jako člověk člověku, ale energií vůbec i v tom prostoru a energií vlastně prostě kde žijem a čeho se dotýkám a vlastně ze všeho. A vlastně i to, že ta zem vyzařuje a vlastně ta příroda opravdu, jak je léčivá, jak je úžasná, tak přes ty nohy vlastně můžeme tu energii krásně nabrat, protože já i přes ty masáže jsem zjistila, kdykolikrát, když ty lidi ke mně přišli, tak jsem cítila některý lidi třeba ani přes ty nohy, to bylo hrozně zajímavé, že tam měli usazenou energii těžkou. A normálně jakoby, já když jsem se jich pak zeptala, jestli třeba chodí právě bosky, nebo to, tak řekli, že ne. A já jsem úplně cítila tzuj boty. Jo, aby tu energii těžkou, protože často se stává, že ta energie těžká z těla jde potom jako přes ty nohy a když nemá možnost, tak zůstává v těle. To znamená, že vlastně my, když jdeme bosky, tak za prvý my se čistíme, my uvolňujeme to, co nepotřebujeme, ale zároveň my můžeme přes tu plosku hezky nabrat tu energii. Takže vlastně to je to úžasné, že my se můžeme sami takhle jako uzdravovat, očišťovat, uzdravovat a to jako co vnímám nejdůležitější a potom jako vnímat i ten povrch, ono je vlastně vnímání třeba, když jdu někde v přírodě, tak já i vnímám ten prostor mnohem líp, protože prostě každý ten, že jo, kamínky, tamhle hlína, tamhle tráva a najednou začnu vnímat ten prostor taky mnohem líp. Nebo mám i třeba tu chůzi pevnější, protože když mám botu někdy, že jo, s nějakou, tak v tom nejsem tak pevná. A když jsem bosky, tak hezky přilnu i třeba k té skále nebo jo, na té trávě. Že to třeba neklouže, některé boty prostě kloužou, že jo, takže... Takže pokud bychom měli odpovědět na otázku, proč bys měla chodit bosky, tak je to proto, aby se uzdravila na těle i na duchu? Ano, Dá se to říct? Ano, to řekla hezky moc. Přesně tak, jo. Já myslím, že když chceme být jako zdraví a plný síly, tak potřebujeme neustále jako vnímat sebe a právě se vlastně umět, jak to říct, uvolňovat, očišťovat a zároveň nabírat energii, že to je takový vlastně neustálý proces. A země to vlastně dělá taky, když k tomu vezmeme země, když, jo, proč tady jsou třeba, nevím, zemětřesení, proč tady jsou tyhle ty různý někdy, jako deště třeba, jo, že ona vlastně taky se přirozeně očišťuje, aby zase vlastně mohla být v té plné síle. A myslím, že my to máme taky. Prostě potřebujeme někdy, že jsme ať třeba ve stresu nebo v nějakém napětí z toho, jak žijem, je to přirozený, ale potřebujeme to někdy uvolnit a vlastně
být venku, bosky a ještě jako plně vědomí, tak je to úžasný. Holky, máte chuť chodit bosy teďkom? Napište do chatu. Kdo bude chodit teď bos, když to půjde? Aspoň teda v tom období, kdy bude teď teplo. Já jako to vnímám už delší dobu, mě to táhne už delší dobu. Ale většinou si na to vzpomenu až po nějaké době, když jsem venku, že bych se mohla zout a mohla jít do bosa. Ale to je dobrý teda, jestli můžu ještě jako k tomu, že asi je fajn začínat třeba, když někdo není jako opravdu na to zvyklý, tak začínat jako postupně, jo, ne zase, že hr a prostě sundám boty a budu, protože ono vlastně ta nožka není zvyklá, tak aby prostě jsme neměli nějaký zranění, nebo aby jsme si postupně zvykali, aby pak jako nevznikly naopak nějaký další jako problémy, jsou třeba ideální, já miluju takový, říkají se tomu ponožkoboty, mají vlastně, oni jsou jako ponožky, ale mají trošku takovou pevnou podrážku a ty jsou třeba úžasný, právě třeba i to, že nechci být úplně bosa, ale zároveň prostě nechci mít boty a je třeba chladněji, nebo se mě někde v nějakém terénu trošku drsnějším, kde bosky fakt to nejde, tak si vezmu tady ty ponožky, ponožkoboty, já teď přesně nevím, jak se jmenujou. A jako jaká... mám to tady v chatu, jestli můžu přečíst tady ten chat, jestli chvíličku. Pavlenka Totová, že zkusí, že když bude teplo, že bude chodit bosy, Lenka zkusí chodit. Ivonka píše, že chodí bosa. Eliška píše právě, když můžu, chodím a hlavně mám jarní, letní i zimní barefooty. To je asi to, co jsi myslela. No, jo. Barefooty, jestli to čtu dobře. Barefooty, ano. Barefooty, tak. No, a Evča Konešová píše, že na zahradě určitě na měkké trávičce. Ano. Jasně. Mirka píše, když to jde, chodím, ale kamínky moc nedávám, tak chci koupit ty bodky, ponožky. No jo, ty jsou perfektní, jako to. Já třeba, my máme tady zahradu jako plnou kamenitou travnatou a fakt jako to je někdy jako rizikový tady bosky chodit, takže si vezmu ty ponožky a už můžu krásně. Dávat si teda pozor potom třeba právě na ty kameny, já teda, pardon, můžu jenom já, tamhle musím otevřít kočičce dveře. Určitě, určitě. Takže holky, doufám, že máme teď návod, jak to udělat, že jsem tady. Budeme teď se tomu věnovat víc tomu chození bosy. Já teda ještě, jestli bych mohla pozdílet svou zkušenost, a když jsem potom cestovala na Kanárských ostrovech, to bylo později, v letech tam jsem cestovala půl roku, tak ty Kanárské ostrovy jsou vlastně vulkanický. A oni, tam třeba nejsou vůbec takový jako bílý plážičky, tam prostě jsou černý pláže, jako vlastně rozdrcená to vulkáno a hodně kameny, které jsou i ostrý. A nicméně já jsem tam vlastně cestovala opravdu právě pod čirákem, venku spali jsme a já právě, jak to miluju to chození bosky, tak jsem prostě pořád chodila bosky. A kolikrát jsem chodila i teda, když jsme byli u moře, tam teda byly oblásky, protože tam to moře, že jo, ty kameny ohladí, takže tam jsou hladký. A já vlastně jsem pořád pohybovala bosky i po těch kamenech. A nějak mi to nevadilo, já už jsem si tak zvykla, že mám už tu podrážku tak jako silnou, tu kůži na těch nohou, že opravdu jako můžu, ale vlastně mě se pak stalo, po asi, já nevím, kolikátých měsících to bylo asi po, já nevím, 4 měsících, co jsem takhle chodila, tak najednou se mi stalo, my jsme se naplánovali výlet prostě někam do lesa nahoru a já jsem se ten den probudila a já jsem měla šíleně nateklý nohy, já jsem tohle v životě neměla. A nevěděla jsem, co se děje, co se stalo, prostě jsem nemohla nikam jít, bolely mě nohy a no, pak když jsem to jako s někým skonzultovala a sama se jako nacítila, zamyslela se, jako co by to mohlo být, tak já vlastně právě tím, jak jsem chodila intenzivně bosky po těch kamenech, tak já jsem si to namohla ty nohy a jako i tu lymfatický systém jsem si vlastně moc aktivovala a já jsem nemohla nikam jít, já jsem si musela sehnat boty a chodit prostě v botech pořádných. Jo, a fakt jsem musela si dát několik, si pamatuju, že jsem tam byla asi pak prostě pár dní, kde jsem si musela dát voraz a prostě chodit jenom v těch botech, abych si ulevila. No, takže to bylo jako takový extrém, který, na který jako si dávat pozor, ale to
jako se mi tady už nestane, protože tady prostě po těch kamenech už nechodím, už si dávám na to pozor, abych intenzivně, mám to ráda občas, jo, ty kamínky hezky promasírujou, ale už jsem taková opatrná, už je to. Mám tady dotaz od Mirky, jaký máš názor na chození v bosky ve městě? Dobrá otázka. No, když jsem byla velký nadšenec, tak jsem chodila i ve městě bosky. To jsem fakt, to si pamatuju, že i prostě v tom městě jsem chodila, no ale tím víc, jak jsem začala vnímat právě ty energie a to všechno, ten vliv, jaký to má na mě, tak jsem přestala. Protože vlastně vnímám, jak to město je špinavý a i třeba ta energie betonu, ale hlavně ty špíny, jako třeba ve velkoměstech nebo ulice, kde chodí lidi, plivou, čůraj psy, někdo tam odhodí žvejkačku, tak prostě tím, že já potom šlapu nohou, tak já tu energii vlastně nasaju. A já tohle vlastně nasávat už nechci, takže si uvědomila, že jsem prostě přestala. Vezmu si, já teda nosím, já jsem si vyrobila dokonce, to si vyrábím každý léto, jenom takový tenoučký sandálky, fakt jsou tenoučký z takového. Dělala jsem je na sázení stromů, si je měla sebou, mám pocit. No, a jsou úžasný, hrozně jednoduchý, to bychom klidně mohli udělat workshop někdy na to si je udělat. No. Že to je fakt jako jednoduchý, já jsem si pořídila takový ty. Něco jako kristusky byly dřív, se tomu říkalo možná, no. Ale akorát nejsou jako nahoru, já si je nevážu nahoru, jsou jako dělaný, oni jsou uvázaný z těch parakordů, z těch napadáky, máš jako takový ty provazy, tak z toho vlastně to je uvázaný. A, takže to máte naučkou podrážku a to nosím, prostě to si dávám, já v tom chodím vlastně pořád. A do toho města prostě se dávám tohle, že? Tak, že. Protože prostě, když jako člověk třeba by, já nevím, jsem v autě bosá, vyběhnu do krámu, no tak někdy to takovou udělám, ale vlastně stejně už to prostě už minimálně, no. Vnímám, že to vlastně není mi příjemný, no. Jo, tak jako celku se to nabízí, když si člověk na tím zamyslí. Tak. Mám ještě na tebe otázku. Ty jsi mi napsala a cituji přesně tu větu. Vždy jsem vnímala důležitost přírody a bytí v ní. Je to náš hlavní zdroj života a čerpání energie. Napojení se na sebe a božský zdroj jako takový. Zkus nám to vysvětlit blíže, co tím přesně myslíš. Jak to vnímáš? No, já vnímám právě to, že jsme tady, že vlastně jako země je naším, opravdu naším domovem. A sice jsme, já vnímám, že jsme stvoření vlastně s ní, přestože jdeme, že jsme narození z maminky, z lůna jejího, ale i vlastně to tělo máme vlastně z té země. Nebo tak to vnímám, to propojení je, té země nám dává vlastně ty živiny, dává nám jídlo, vodu, vlastně to všechno tady, střechu na všechno to vlastně jako opravdu díky nimi tady můžeme fyzicky být. A prostě vnímám, že když ona vlastně nám dává takovouhle péči, tak my bychom měli jí dávat a být s ní v propojení, v souladu a v nějakém napojení. A vnímám, že já vlastně to božský vnímám, prostě my jsme taky část toho božství, nějakého stvořitele nebo zdroje, nebo jak to nazvat, každý ať to nazývá jakkoliv, ale něčeho, co nás přesahuje. A to je ta zem. Já ji teda vnímám jako nádhernou bytost, nádhernou ženskou bytost. A prostě vnímám, že je důležité, a my jsme součást tohohle zdroje, tak jako ta země, a teď jsme na té zemi, a ona nám právě dává toto. A abychom žili pevně v té síle, tom plném vědomí, tak potřebujeme právě být i spojení s ní a spojení s tím zdrojem jako takovým. Takže vlastně, ono je to vlastně celý propojený. Ono vlastně jako to božství, ten zdroj, to jsme my, to je příroda, to je prostě tady všechno zvířata a to je důležité vlastně mít v propojení, aby jsme se měli dobře, aby jsme... pokud budu jenom hledět na sebe a nebudu hledět na to, na ostatní, tak se právě děje to, že se oddělujeme a už tam vzniká nějaký, že jo, nějaký jako pnutí, něco, ale teprve, když jako mám ten přesah, ano, jsem si vědoma sebe, ale jsem v tom propojení, tak
To je ono a tu zemi vnímám opravdu, jako, že ona mi dává právě tu sílu. Jo, já tím, že tam jdu a jsem tam třeba bosky, tak mi dá tu energii. Já hodně vnímám, když mám nějaký napětí v těle a učím lidi, běž do přírody, to je prostě základní, kde jenom, a běž tam sama nebo sám. Protože když tam jdem kolikrát s partou lidí nebo s partnerem, tak je to krásný, ale já neudělám to napojení takový, nebudu vnímat tu přírodu tolik, když tam půjdu sama. Jo, takže to vnímám, že to je to, že tam se spojím vlastně skrze tu přírodu, kde je ticho, kde je ta energie, kde stvrkli ty ptáci, tak tam já se můžu spojit jako se sebou. Tam já můžu vlastně jít do toho vnitřku sebe a do té své síly, do té své energie. Jo. Úplně mám to chutí to zkusit jít samozřejmě. Úplně krásně jsi to popsala. A pak to vnímám jako... A ono je to všechno, stačí to jednoduše. Já vlastně jako to vlastně my kolikrát hledáme, že jo, jaký složitosti, učí nás tady různý techniky a tohle všechno, ale ono je to jednoduché. Ono vlastně to jenom jít do toho ticha, jít opravdu třeba jenom ven, tady já třeba jenom na zahradu nebo jít do parku klidně si sednout jenom, jo, nemusíme ani nikam daleko, i v tom městě můžeme najít krásnou oázu. A jenom se tam sednout a začít vnímat. A třeba si sednout k tomu stromu, protože strom je úžasný. Vlastně on vlastně tím, že má kořeny v té zemi, tak on vlastně přesně nabírá tu energii sám do sebe z té země, je napojený, je ukotvený. Má ten kmen silný a má teď jsem úplně mi vypadlo to... kořeny, kmen a vlastně ta koruna jeho Koruna. je vlastně napojená na ten jako na to nebe, na ten vesmír, že? A on nabírá energii ze zhora i ze zdola, takže tu ženskou energii, tu zemskou a i tu vesmírnou, jakoby tu duchovní mužskou. Takže on je úžasným vlastně léčitelem pro nás, že nám pomáhá, aby jsme takhle vstoupili do takového klidu, do toho napojení, jo, spojení ty kořeny. Ale zároveň i otevřeme tu hlavu jako tomu, to vědomí a tu mysl vlastně právě tomu, co zase ze zhora nám může přijít. Že? Hezky. A já Takže, můžu už teď možná úplně krásně napromovat, ale ještě nekončíme, ještě mám pár otázek, ale příští týden v úterý budeme mít hosta. Vy všechny, co tady jste, tak ho zřejmě znáte z Prahy. Honzu, který dělá terapii lesem. Jo, Takže jo, jo. Pozvání, takže příští úterý bude tady naším hostem No. Honza. Takže to bude krásně navážet na ten... Tak krásný. Já jsem šťastná, že se to teď jako děje, že spousta lidí právě jako rozvíjí tady tyhle ty aktivity a činnosti. Já myslím, že je to důležitý to žít jako i vzájemně to sdílet a předávat to i těm dětem a učit to vlastně a opravdu to žít. Prostě to je... Jako vnímám... Otázku. Ty máš, nebo hraješ, nebo jak když bubnuješ, to asi není hraní na šamanské bubínky. Kdy jsi k tomuhle přišla, k tomuhle, kdy tě to k těm bubínkům přineslo, přivedlo? V jaký životní fázi? Já, jo, jo, jo. No, tak ono to začalo vlastně právě v tom Izraeli, kdy jsem se tam potkala s lidmi, kteří tam hráli různě, právě měli džembe. A mě tím to začalo, já jsem nezačala na šamanský bubny, ale já jsem začala na džembe, takový ty africký velký bubny. A já nejdřív mě právě zaujala Afrika. V Africe jsem taky byla asi 2 měsíce a já jsem prostě chtěla hrát, bubnovat, takže já jsem potom žila v Praze několik let a začala se učit na bubny, na tyhle ty džembe, africký nástroje různý. A tančit africký tanec a to prostě tomu jsem úplně propadla a opravdu jsem se tomu intenzivně věnovala. Takže jsem se pak dostávala i k lidem, kteří hrajou a takže já vlastně od těch svých 20 začala se tomu intenzivně věnovat, takže jsem hrála na ty bubinky, na ty bubny různý a no... Vlastně potom k těm šamanským bubnům jsem se dostala později, když jsem začala právě se zajímat i o ty rituály, ceremonie, začaly ke mně přicházet vlastně to moudro indiánů a ty právě používají ty šamanské bubny. Tady mám jeden za sebou. A no, je to úžasný nástroj a ty šamanské bubny jsou teda úžasný v tom, že oni jsou jako jednodušší, takže třeba je to super skvělý používat s lidmi, kteří třeba neumí hrát.
tak je to jednodušší, protože tam se používá palička, dá se tam Jo. jednoduše. Jo, že to džembe je složitý, jo, to opravdu jako není jen tak, tam člověk musí třeba jako více tomu věnovat. Takže mám ráda i ty šamanský bubny, že jsou jednodušší a zároveň jsou velice jako intenzivní. A taky jsou jako léčivý a pomáhají zase spojit se sebou, s bubnem taky, ale se zemí. A ráda je používám, no. No, já mám tak k tomu ještě dotaz. Já jsem zažila několikrát, kdy jsi byla přítomná se s těmi bubínky nebo bubny. Vždycky jsi jich měla několik navíc pro zájemce, který jsi chtěla vtáhnout, aby bubnovali spolu s tebou. A všimla jsem si, že máš jeden bubínek, který nepůjčíš, nebo buben, který nikomu nepůjčíš, který prostě je tvůj. Proč to tak máš? Má to nějaký důvod? No, má to zase důvod jako ten, že já si v tom bubnu vlastně ten buben zase, já ho vnímám jako bytost, on je spojen se mnou a vlastně, jak bych to řekla, prostě si chci udržovat tu svoji energii v tom bubnu. V momentě, kdy už na něj jako šáhá někdo nebo ho používá, tak už do něj vkládá tu energii. A já si to chci nechávat jako vlastně pro sebe, protože to je jako buben, který používám právě na i na ty různý ceremonie, tak si ho chci udržovat té své energii. No. Takže občas ho půjčím, samozřejmě to není úplně někdy, že ne, protože je to někdy i náročný, když ho sem někde, tak kolikrát jako, že ho přijdou lidi a chtějí si půjčit, nebo toho vidějí někde a šáhnou na to. Ale vnímám prostě, že někdy na takovýhle záležitosti je dobrý si jako držet ten svůj nástroj v té své energii. No. Horky, pokud vás napadají nějaké dotazy, tak máte možnost je psát do chatu. Si připomenout, nebo určitě to víte, takže cokoliv vás napadne ještě v průběhu povídání, ještě chviličku budeme si povídat, tak pište otázky. A já bych možná teď přešla k té henně, protože teda je další věc, kromě toho, co jsme všechno řekli, co ty děláš, čemu se věnuješ, za mě je úplně úžasný, úžasně umíš malovat henou. Jak jsi k tomuhle přišla? A co to, zase je to asi s tím indiánským spojený, tak jak je ten příběh k té heně a jak hodně maluješ a co to těm lidem dá, nebo proč to vlastně ty lidi, co, jak je to ovlivňuje, pokud to třeba ty ruce mají? To je taky, henu prostě miluju. A teď je teda období heny, že začíná být teplo, že tak zase už máme krátký rukávy a už můžeme se hezky pomalovávat. A... No já jsem se k heně dostala takhle, už prostě mě to, já jsem když už, já nevím, před třeba 20 lety už prostě, když jsem byla mladá, já jsem vždycky mě bavilo malovat a tak nějak jako jsem v tomhletom zručná, tak jsem někde, že ho viděla v obrázek nebo někde na videu, prostě, že existuje henna, ale tady to ještě kdysi nebývalo vůbec. Jakože se to neprodávalo a já mě to hrozně zajímalo, lákalo mě to. Někde jsem vnitřně, jsem si říkala, že bych to ráda zkusila, ale prostě ta hena tady nebyla, takže to prostě pár let jsem potom jen toužila. No a potom před lety, když jsem žila v Praze, tak kamarádky najednou, že dělají kurz henou, a tak to jsem neodolala a přihlásila se, no a tak jsem se k tomu dostala. No a ono vlastně teďka už je tady jako více žen, který se o to zajímá, dokonce sem henu dováže, já si teda tu henu teď už vyrábím, jo, že si koupím jenom ten prášek a vyrobím si ji sama. Ona je úžasná v tom, že je to vlastně přírodní, hena je přírodní, je to strom, je to keš takový, takže je to... jenom čistě přírodní záležitost, jo? Že někdy jako na to si teď dejte teda pozor, protože někdy jako na těch dovolených jezdí lidi, nechají si to tam namalovat, jo? Kolikrát to mají černý, hena nikdy není černá, jo? Tak jenom pozor, pozor na to a mají tam chemické záležitosti, aby to vydrželo, aby to bylo silný, ale ono to často popálí, takže na to pozor, já používám čistě takhle jenom tu rozdrcenou přírodní henu. A ona je úžasná zase, jo? Že jenom ne je to, že si namaluju nebo namaluju ženám a je to krásný, zkrášníme se, ale ona má zase ten duchovní přesah v tom, že
jak má vlastně ženy s ní malují přes 5000 let, možná ještě díl, prostě opravdu hodně dlouho a používají právě nejenom na to zkrášlení, ale i na ceremonie. Jo, takže používají na svatby, nebo když se dělají právě různé ceremonie, rituály, tak oni to ty ženy opravdu používali. A ona má vlastnost i léčivou opravdu, že jak s ní pracuji už dlouho, tak vnímám, jak ona pomáhá nám, když já třeba potřebuji posílit něco ve mně, jo, nějakou energii, ať ženskou, nebo prostě potřebuji nějak jako v sobě něco obnovit, nebo procházím něčím, nebo jo, prostě nebo třeba mám chuť se spojit s nějakou zvířecí říší, tak si kolikrát někdy právě namaluji obrázek zvířete a já se vlastně díky tomu propojím. Propojím mnohem hlouběji. Takže ona má opravdu, že posiluje záměr, náš svůj osobní záměr, jako na té naší cestě a posiluje tu naši energii, kterou potřebuju. Takže já někdy maluju třeba na levou ruku, která je ženská, tam si udělám třeba někdy potřebuji něco jemného, květinového. Někdy potřebuji zase nějakou sílu, jo, takovou tu mužskou energii, tak si to dám na tu mužskou stranu ruku, dám si tam nějaký třeba mužský ornamenty, který jako opravdu mi dávají tu sílu, jo. Nebo že to máš pocitově, prostě tak, jak to cítíš, tak tak. Jo a i tak za mnou mám kamarádku, která pravidelně za mnou takhle jako chodí, kdy má právě i třeba jezdí pravidelně teďka do Egypta, ona vždycky před tou cestou přijde a my opravdu děláme obrázek přímo pro ní na tu cestu a ona taky tím, jak třeba jezdí a má tu ta cesta, jí dává nějaký proces osobní, tak ona vlastně s tím obrázkem žije a opravdu jí to dává něco ona. Vždycky mi pak dává zpětný vazby a je to moc hezký to sledovat, takže je to úžasný nástroj k tomu, nejenom jak se zkrášlit, ono vlastně, jak to má člověk, když třeba nechceme mít tetování, že jo, a nejsme tetovaný, tak je to jedna z možností, jak mít prostě pár dní na sobě nějaký obrázek a nebo si to třeba i vyzkoušet, chci být někde tetovaná, tak si to vyzkouším a můžu si jako nacítit, jaký to je pocit, no. Takže ta hena, o tom bych mohla mluvit mnohem, to je prostě téma. A je to zase úžasný třeba v ženském kruhu, jo? Když se mezi ženami, tak ona často i je úžasný, jako lidi mi říkají, že uklidňuje, rádi se na to koukají, jo? Takže když to maluju i veřejně, tak často tam bývají prostě lidi kolem a milují to. Tak když to dělám třeba jenom v nějakém úzkém kruhu, tak je to úžasný v tom, že to propojuje, jo? Ženy můžou sdílet a vytváří to takovou hezkou sdílnou atmosféru. Každá si odnese nějaký obrázek a teď třeba i ty ženy to může propojit. Ten obrázek si oni sami vyberou, nebo ty jim vybereš podle toho, jak to cítíš? Nebo tak je to různý, je ale že oni někdy, když jako přijdou, tak už vědí, co chtějí, někdy jako nevědí a řeknou třeba, hele, nechávám to na tobě a opravdu si někdy udělám to, že nechám vést. Jakože se nacítím na tu ženu a nechám vést prostě sebe, co mi tam jako z toho přijde a kolikrát je to zajímavé, že opravdu se tam odehrá nějaký příběh a tam něco namaluju a pak na to koukám, říkám, já tady vidím tohle, je tamhle tohle, jo, a je tam nějaký příběh a to různý, no, jak co ta, že jako každý, co kdo potřebuje, i muži chodí. Včas se ptá, jak dlouho hena vydrží. Vydrží jak komu a jak jde, na jakém místě, protože každý místo vlastně na tom těle má jinou strukturu a ještě taky záleží, jak se potíme, jo, teď jak se o sebe pečujeme, protože nesmí potom voda, protože voda dělá to, že to ta hna potom jde rychleji dolů, nebo když se potíme víc, vydrží zhruba od, dejme tomu 7 do 14 dnů, dejme tomu tak 10 dní, jo, plus minus na jaký části, jo. Dobře, ale většinou tak 10 dnů jí tam mám a někdy někteří třeba ženy, když mají úplně jemnou světlou pokožku, tak to kolikrát mi řekli, že to tam měli ještě třetí týden, to tam měli, jo. Ale ono to se to potom vymazává. Ale je to vlastně i to krásný, že tam vlastně něco je, ono to pomalu mizí. A i taková to, že jako nic není věčně, jo? Že něco a zase je úžasný, že tam člověk může namalovat něco jiného. Mám tady ještě dotaz od Mirky, jaký máš názor na klasické tetování? Já mám názor, tyjo.
Já jsem vlastně po něm vždycky toužila leta, už dokonce jsem si jednou namalovala, že si na záda udělám prostě obrázek a už jsem volala tatérovi, ten teda naštěstí nemohl, takže takže ho tam nemám, protože ale jo, mně se to líbí, já to vnímám, když právě tím, že dělám tu henu, tak vnímám, jak je silný třeba ty symboly, nebo jaký je pro mě ten význam má určitý ten obrázek, nebo symbol, nebo ta kresba. A když třeba ten člověk takhle si namaluje něco na tělo, co má pro něj určitý význam, tak vnímám, že je to jako asi super skvělý, jo, že to může taky posílit, ale zároveň už je to tam napořád. Že? Takže pak záleží, co si malujem, kam si to malujem. Jo, záleží, jaký barvy používají, jestli ty tatéři používají, protože oni můžou být toxický trošku víc, ty, jo, nevím úplně. Ale zároveň sama osobně musím říct, mě to třeba láká. Já jsem vlastně si říkala, dobře, tak já mám chuť něco mít trvalé. A už jsem si říkala i třeba v barvě té heny, jo? Že bych si nedělala třeba černý, ale v barvě heny něco jemného, něžného. Uvažuji o tom celý život, ještě jsem to neudělala, ale možná k tomu taky dojde, jo. Ne. Dobře. Ale zároveň mě to fascinuje, když pak jako jsou lidi a vidím, no, tak mi to vlastně, já to hrozně ráda sleduju, co oni tam mají, jo, jak, jako co vlastně, jako ty příběhy vlastně, tak mě to baví sledovat, no. Dobře, už se pomalučku blížíme ke konci, dívám, že čas nám docela pokročil, že se i přetahujeme, ale to je moc hezký povídání. Já bych na závěr měla tebe ještě takovou otázku, nebo otázku, no možná otázku. Já to vždycky, když tě potkám, tak já nevím, jak je to možné, ale já u tebe docela snadno poznám, když jsi spokojená, nebo když se ti něco nelíbí, jsi nespokojená. Když se totiž nebojíš to dát najevo a prostě fakt to nazvat a říct to. A mi připadá, že jako, jestli by si to mám přičíst, že jsi jako prostě upřímná, že to v sobě máš. Já v tobě vždycky cítím z tebe lásku, klid, vyrovnanost. Jo, ale zároveň cítím, když opravdu něco není podle tebe, tak prostě dokážeš to říct a úplně jasně a je to vidět, že prostě to tak máš. Jak je to možné? Jak jsi k tomu došla, že jsi takhle... Ale to děkuji za tuhle otázku, to je jako úžasný se nad tímhle zamýšlet, protože a vnímám, že je důležitý si tohle se nad vlastně třeba takovouhle otázkou zamýšlet. Já jsem vždycky většinou času, když jsem byla menší, tak jsem byla taková hodná holčička, jo. A já, nebo tak jsem nějak jako byla vychována, chtěla jsem, aby se všichni měli dobře a tak jsem jako moc nikam, jak to říct, ne... nechtěla jsem být moc jako vidět a kolikrát, když se mi něco nelíbilo, tak jsem jako radši prostě chtěla, aby všechno už bylo klid, tak jsem neřekla co a jak, co by se mi třeba líbilo, nelíbilo. No ale časem jsem zjistila, že ale vlastně nejsem sama sebou. A začala jsem vnímat, že nežije, že ostatní nežijou můj život, ale já ho žiju. A že já můžu vlastně, já potřebuju. Ano, můžu být laská, můžu být otevřená, ale já žiju to, co jako se mnou souzní. V momentě, kdy něco se mnou nesouzní, tak klidně si dám, řeknu ne a klidně si dám tu hranici a nebo řeknu prostě, že třeba bych to chtěla jinak nebo že to vidím jinak. A to mi v ten moment, není to vlastně, můžu říct, že třeba k těmhle, k tomuhle jsem, a je to zase o té přirozenosti. Já vnímám, že mi potřebujeme vstoupit do přirozenosti a nebát se i právě říct něco, co se druhým nelíbí. Já vím, že třeba řeknu něco a ten druhý může, jo, nebo, ale když se toho nebojím a jsem tam prostě sama ve svý, tak ve svý, jakoby, té přirozenosti a v tom klidu, tak vím, že je to v pořádku. A zase, jo, že i když ten druhý s tím nesouzní nebo něco, tak ale já vím, že já nezrazuju sebe. Tak a já to cítím, že to je taková forma svobody. My jsme Jo, svobodní jo. bytosti a je to naše právo. Určitě, prostě to, a je to hrozně důležitý, protože v ten moment, ale já i tomu třeba těm druhým, no to okolí dávám, jako hele, tohle to já žiju, nebo to je to moje a buď to prostě s tebou taky ty to respektuji. A nebo najdem, a nebo můžem, teď nemusíme souznít, jakože jo, můžeme mít každý jiný názor, ale můžeme najít to společné pochopení třeba, že? Je prostě... já vnímám, že každý jsme tak jako různý a každá bytost je, tak jako žijem tak jako různý životy,
že ne, prostě je důležitý se stát za tím, co já v ten moment vnímám. Ještě my ženy, my jsme cykliční, že? Takže vem si, že já jsem se naučila opravdu, když třeba mám menstruaci, tak to třeba i říct tomu okolí. A říct prostě, hele, já teď prostě jsem třeba bez energie a já nemůžu tady, jo, nebo a kolikrát se mi to i vyplatilo být v právě té upřímnosti, protože to okolí najednou jako ví, že aha, tak teď jako nejsi plná energie, tak jo, respekt. A hodně mám s tím zkušenost třeba i s vůči mužům, jo, vlastně tohle říkat ty ženské, oni třeba nevědí, jak my se jako, co vnímáme, co prožíváme, ale když já to sdělím, jo, a, tak oni nás můžou víc pochopit. Tak a možná i jako si pak vážíme víc jeden druhého. Ano, ano. Eliška Přesně. píše, že každý jsme originál a máme respektovat jeden druhého. Ano, Přesně, ano, tak přesně tak. Dobře. Takže já ti moc děkuju, že jsi přišla mezi nás. Možná ještě ti dám teď slovo, jestli chceš něco říct na závěr, něco, co tě třeba ještě napadlo, já jsem se na to nezeptala, nebo jsme to minuli a cítíš, že by bylo dobré to tady říct, protože nás bude poslouchat, máme ve skupině 80 žen, takže je možné, že nás bude třeba polovička, bude ještě tohle vysílání poslouchat a třeba tam něco chybí malinko a ty to vnímáš, tak teď Já můžeš bych říct. mohla povídat jako dlouho, bude to hodně, co jako jsem si zažila, prožila, tak, ale co já vnímám právě, to je zase to spojení s tou přírodou, ta přirozenost. Pojďme prostě, žijme sami sebe právě v tom propojení s tou přírodou, s tou zemí. A žijme vlastně ve spojení se svým srdcem, sami se sebou. A ono nás to pak ten život povede. Takže prostě žijeme ten život, jako který chceme, kam nás ta naše duše touží, co touží žít. A vlastně to všechno potom, ty kroky, když přirozeně děláme v tom napojení, uvolnění, té lásce k sobě a k té přírodě, v tom propojení, tak nás to vede ten život. Takže prostě žijeme ho v lásce a přirozenosti. No. Krásně řečeno na závěr. Já jsem tady udělala takovou malou fotečku, abych mohla potom ještě to trošku napromovat zpětně, takže mám to uložený, super. Takže já moc děkuji za tvůj čas, vám se toho vážím. Děkuji, že jsi pozvala a přijala to pozvání a osobně se budu těšit na nějaké další setkání s tebou, třeba u ohně s těmi bubny, anebo na nějaké sázací akci, protože určitě bych o tobě ještě měla říci, že jsi vlastně členka dozorčí rady nadačního fondu My Trees a jsi i tvář vlastně toho nadačního fondu. A to je možná výzva k vám, který ještě nás úplně extra neznáte, neznáte naši komunitu, protože v této skupině Moje srdce pro přírodu je komunita lidí, která miluje přírodu, která společně sází stromy, která se podílí společně na různých projektech, na které se můžete i vy zeptat, aktivně se do nich zapojit. A jsou tady různé úrovně spolupráce a každý jsme jiný, takže každý může si vybrat podle svého gusta. A v tom případě, pokud vás zajímají ty naše projekty, tak se obraťte na člověka, který vás pozval do téhle naší skupiny a který vám rád určitě vysvětlí v nějaké konzultaci 20-minutový, 15-minutový, o co jde a do čeho můžete vy se zapojit a třeba určitě, pomoct. Jestli můžu tady k tomu říct, že já bych ráda pozvala, vlastně když teda o tom mluvíš, máme teďka akci 19. května v Malištickém parku opět, tak tam pokud třeba jste někde poblíž nebo máte chuť přijít i, jsou tam soutěže pro děti, takže kdo máte třeba děti, je tam, jmenuje se to vysloveně Malištický pohár a děti soutěží na kolech, jsou tam různé věkové kategorie a my vlastně v rámci této akce tam máme náš promostan, takže tam budem s pár dalšími kolegy a kolegyněmi. A je to úžasný, protože mám radost toho, co teďka jako vzniká, co se otevírá, dává mi tomu novou tvář, nový směr a takový nový dech a těším se na ty další akce a máme fakt krásný plány, takže. A otázka, budeš tam malovat henu?
Jo, beru Bereš? určitě, že no, jasně. Takže to je další lákadlo, bude tam, nebo tam jenom soutěže, nebo program pro děti, Bude tam malování. program pro děti, to, ale já tam budu s Henou a možná i malování pro děti, jako na obličej, takže jo, Takže jo. pokud nás poslouchá někdo třeba ze záznamu a je z Prahy a z okolí, nebo i ze vzdálenějších míst, tak určitě Přijďte se vyplatí si udělat podívat. pěkný den Je to tam v Praze. krásný, takže... Blažeckém parku. Takže děkuji za tohle pozvání, to je super doplnění na závěr. No a já se budu těšit na příští úterý, kdy budeme vysílat opět v této skupině, nebo respektive asi pořád ještě na Zoomu, pokud nám Facebook neumožní to dělat jinak. A záznam bude ve skupině a bude to tedy na téma terapie lesem, jak se vyléčit pobytem v lese, jak je to možný. A máme hosta a chtěla bych říct celé jeho jméno a nepamatuju si to a čtu to Ondřej Mráz, tak Ondřej Mráze, který má terapii lesem. Takže děkuji moc všem, kteří tady dneska byli naživo, děkuji Venušce a budu se těšit určitě na nějaké další setkání společné. Tak Takže jo, máte se krásně. tak hezký zbytek večera všem. Ahoj. Ahoj.